Ski areál Lipno v pátek 16. prosince zahájil lyžařskou sezónu. I když pořádně mrzlo, sluníčko vylákalo na sjezdovky spoustu lyžařů. V provozu je lanová dráha Lipno Express. Jezdíme i na druhou stranu, je v provozu lanovka Střecha a sjezdovka Dámská. Každopádně je ale nutno říct, že v nejbližších dnech a na Vánoce už s jistotou lyžujeme naprosto všude. Takže všechny zvu k nám, aby přijeli si zaližovat a spálili ty vánoční kalorie. Povrch sjezdovek upravuje nová rolba, kterou si ski areál vyzkoušel v minulé sezóně a tedy měla v loňském roce na Lipně svou evropskou premiéru. Natolik se všem zalíbila, že si ji ski areál pořídil. Přijela teď tento týden a už upravuje ty sjezdovky. Věřím, že to třeba i lyžaři, kteří jsou nebo umí cítit ten sníh, takže to cítí, protože opravdu to udělá zase ještě o něco lépe. A nejenom to, ta rolba má i vlastně tu nejnovější technologii s názvem SnowSat. Do 50 metrů od rolby je schopná pomocí satelitů změřit výšku sněhu, což nám umožňuje lépe zasněžovat a rozmisťovat ten sníh po sjezdovkách tak, aby ho bylo dostatek. Sněhovou pokrývku zajišťuje kromě přírody 52 sněžných děl. Přibylo také 8 nových, která mají speciální technologii umožňující úsporu energií. Důležitý je to, že ta nová děla už mají také nové technologie a snižují spotřebu elektrické energie a vody o 20%, takže v podstatě snižujeme celkově, nebo snažíme se dlouhodobě snížit energetickou náročnost celého areálu. Občerstvit se mezi lyžováním můžete v restauraci Stodola nebo u Yetiho a na náměstí opět zaparkuje food truck. Ve ski areálu Lipno si můžete užít 13 kilometrů sjezdovek. Pro děti je zdarma otevřen Fox Park a zábava s lyžákem Foxem. Pro všechny, kteří si na lyžích ještě moc nevěří, jsou k dispozici instruktoři. Naopak zkušení lyžaři se mohou postavit na start závodu. Chystáme lyžařské závody, jak jsou všichni zvyklí, ať je to z ČT Sport na vrchol nebo McDonald's Winter Cup, samozřejmě i za lyžařské závody pro handicapované sportovce. Testování lyží taky nebude chybět, přijede opět Vicky Cabadaj, jen Antonín Duchoslav. Opravdu výhodně letos o víkendech lyžují rodiny s dětmi. Všechny víkendy, včetně druhého svátku vánočního a pololetních prázdnin, mají ski pas o 20% levnější. Parkování u ski areálu bude letošní zimní sezónu spoplatněno. A určitě jste si všimli, že jsou tam namontované brány, respektive závory, ale jsou stále otevřené. Parkoviště plánujeme spoplatnit, ale v nízkých jednotkách, téměř bych řekla korun, takže to určitě nebude zatěžující pro všechny návštěvníky, kdy přesně a za jakých podmínek vám určitě dáme vědět. Ski areál Lipno není otevřen jen pro lyžaře. Všichni, kteří mají rádi na nový rok nadhled, se mohou zúčastnit novoročního výstupu na stezku korunami stromů a vstoupit tak do nového roku s krásným výhledem do krajiny. Tak jako v předešlých letech i letos dali své síly dohromady, napekli vánoční cukroví, nakoupili drobné dárky a obdarovali jimi seniory v Loučovicích. Dobročinnou akci Vánoční překvapení pořádá Loučovický klub seniorů už po čtvrté a důvod je zřejmý – potěšit a obdarovat nejstarší, mnohdy osamělé obyvatele obce. Ta myšlenka vznikla před 4 lety, tuším, v době, kdy začala pandemie covidu a vlastně opuštění seniori nebo seniori celkově se báli vycházet ven, tak jsme je chtěli potěšit. Takže začalo to sladkou chvilkou a 14 dní potom následovalo vánoční překvapení, kdy vlastně děláme balíčky, napeče se cukroví, seniorky nebo respektive členky senior klubu Loučovice, příznivci klubu dobrovolníci, občané obce Loučovice. A spolupracuje na tom i základní a mateřská škola, dělají vánoční přání. Nosí se ovoce, nosí se kávoviny, balení čaje, kafička. Ono toho bude dost, až to bude zkompletované. A úspěch to má hlavně u těch seniorů, kteří opravdu vytipujeme my společně. Přípravy na chvíle radosti začaly v místní klubovně ve čtvrtek 15. prosince už popoledni. Dárkové krabičky se tu úhledně plnily rozmanitými druhy cukroví, které doma napekly nejen členky klubu, ale i další občané Loučovic. Jana Jendryšáková i letos napekla chutné vánočky. Ona je v nemocnici, paní Turečku, takže ta donesla, tak ta měla srdíčka. A ještě tady nějaký tyhle. A já vždycky ty vánočky.
tak to tam nesu. Jak dlouho na tom pracujete, jak se dlouho na to připravujete? Ale dneska jsem v 8 hodin zadělala, v 10 to vyknulo, pak no a do půl dne jsem pekla. Jednu vánočku, pak zase druhou. Hrozně ráda tady spolupracuju s těma, kteří tady tohle všecko vlastně dělají. A ráda jsem taky něco přinesla pro ty důchodce, protože vážně ty Vánoce jsou prostě takový, že bychom neměli zůstávat sami. Měli bychom asi opravdu myslet i na ty druhý a nebejt jenom takový to majetnický, co nám je vlastní. Takže moc ráda jsem si zapojila, přinesla jsem teda taky nějaký ořechy a blíčka čaje a takový jako, ať něco mají, ať mají radost. Já ji taky mám tu radost, že ji můžu dát. Já se zapoju vždycky, ale zřekla jsem se toho pro prospěch druhých, protože já to nepotřebuju. Já si upeču ještě sama. Jsem sem přinesla akorát ovoce a čaj. Mám z toho radost, protože jsme ani nedoufali, že se to takhle sejde, protože při dnešní drahotě jsme nejdřív váhali, jestli naše holky oslovíme nebo ne, ale všechny mě přehlasovali a řekli, že ano, že to udělají, že z toho udělají tradici. Tak jsme fakt rádi. Některý napekli, některý ovoce, některý čaje. Takový, co ty seniori potřebujou. No. Drobnost od srdce a milá návštěva potěšila osamělé spoluobčany, kteří mnohdy nemají Vánoce s kým prožít. Svůj balíček si mohli rozbalit také klienti domu s pečovatelskou službou v Loučovicích. Některým obdarovaným letošní svátky rozjasní i anděl nebo ozdoba z korálků. Výrobky vznikají při společných setkání členů klubu. Scházíme se vlastně každý čtvrtek, přestože nemusíme. Oficiálně se scházíme jako dvakrát do měsíce, ale ty, co chtějí, chodí každý čtvrtek, já vždycky odemknu a nějakou činnost vyvíjíme. Třeba před Velikonocema jsme měli korálkování, jsme dělali košičky, jsme měli pozvanou lektorku, která nás naučila dělat košičky z korálků. Letos jsme měli andělíčky, hvězdičky a teď nás to tak baví, že to je vlastně i rehabilitace na klouby, na jemnou motoriku, takže děláme korálkujeme andělíčky, hvězdičky a všechno možné. A myslím si, že děvčata potvrdí, že je to baví. Že to děláme i doma, jo? Doma, pak si tady sdělujeme dojmy a teď to budeme dávat i jako dárečky. Vám zase neseme něco? My vám neseme maličko zase k Vánocům, všechno nejlepší. Hlavně pěkný svátky, jo? Tady máte krabičku a ještě tady máte ovoce. I ten drobec vejt, ať se vám zbýt. Ahoj, my ti neseme nějakou výslušku, hele. Ten bratíčka. Já jsem říkala. Rodinný areál Lipno pořádal každou adventní neděli program pro děti i dospělé. Všechny čtyři neděle si mohly děti vyrobit něco hezkého na tvořivých dílničkách a odpoledne se vždy konala hudební produkce. Čtvrtou adventní neděli zaspíval českokrumlovský sbor Medvíďata. Připravili jsme si vánoční písně, koledy a doufáme, že to všechno zvládneme, protože není úplně horko. Zkušené zpěváky ale mrazivé počasí nemohlo zastavit a celému Lipenskému náměstí zaspívali koledy a vánoční i adventní písně v podání více než 40 hlasů. Je to 41 mládežníků mezi 13 a 19 lety a máme tam pár taky mladších, to znamená 11-12 letých, ale dohromady 41. Návštěvníci si s Medvíďaty pobrukovali všeobecně známé koledy a vládla příjemná atmosféra. Mezi koledami byly i méně známé písně, které má sbormistr nejraději. Zazní tady Byla cesta ušlapaná, nebo Josef můj kochany, nebo Kristus pan se narodil. Sbor Medvíďata funguje při základní umělecké škole Český Krumlov již velmi dlouhou dobu a stal se v jižních Čechách známým a oblíbeným. Medvíďata existují 28 let a největším úspěchem je to, kolik dětí tím prošlo. Já mám pocit, že je to přes tisícovku lidí, takže to je jako pro mě vlastně největší úspěch. A co se týče nějakých jako diplomů a tak, tak samozřejmě účastníme se soutěží, jezdíme na mezinárodní festivaly, tak nějaké vavříny, odsud jsme si dovezli. Ale říkám, to je úplně nejdůležitější pro mě je setkání při hudbě.